Vicky je mi 19 let a prohádím se přírodou a nepatřuji stále jenom různá témata. Především se však s velkou vážní zabývám o duchovní a spirituální témata. Co ti mám říct? Na mysli si povíme později. Narodil jsem se s diagnózou, která má název dětská mozková obra, což v podstatě znamená, že své nohy a ruce nemohu ovládat tak, jak bych chtěl. K tomu, aby se mohl pohybovat, používám mechanický nebo elektrický vozík. Takže mi trochu vyrozumě. A tyto omezení mě nemohou zastavit užívání si života. Je tomu právě naopak. Beru svůj život handicapem jako výzvu. Když se mi podaří dosáhnout určitého cíle, má radost je dvojnásobná. Ale už to se o mě. Touto sérii videí bych chtěl poukázat na témata, o kterých se má mluvit, a zároveň bych touto cestou chtěl šířit svůj naději. Takže pojďme rovnou k věci. Rád bych sdílel své pozitivní postřehy z této neúplně příjemné doby. Tím se vám snažím naznačit, že všechno zlé je k něčemu dobré. Jak už jsem se zmiňoval na začátku, zajímám se o duchovní oblast, která je dle mého úsudku založena na 4 základních principech, a ty jsou následující. Věřím, že svět je za nějakou vyšší moci, ke které se můžeme vždy obrátit a popastit. Všichni máme na světě nějaké poslání a směřujeme k jeho naplnění. Každý z nás prochází určitými zkouškami, ty nás posouvají v našem seberozvoji a mají nás učit, jak být lepšími bytostmi na tomto světě. Vše, co se stane, má svůj smysl. Náhody neexistují. A na závěr bych chtěl všechny povzbudit, že každý z nás má obrovský potenciál a mnozí oni nevidí nebo jej nechtějí využít. Mám pro vás doporučení, které mi nabídne sám život. Když budete stát před výzvou, kterou si nevíte rady, nebojte se zeptat i těmi nejhloupějšími otázkami. Prostě hledejte odpověď, jakkoliv, kdekoliv a od kohokoliv. Nebojte se ptát ve škole, když něčemu nerozumíte. Nebojte se ptát ve stolici
nepříjemné rozhovory, protože ten, kdo se ptá, ten se dozví. Další mé myšlenky předtím musím obmyvení vyhovatele, Petře. Tak Petře, jednu na tobě, předávám ti slovo. Naším hlavním tématem bude COVID-19 a jeho pozitivní dopady na nás. K tomu, abychom pochopili, co nám tento virus naznačuje, se ohlédněme za některými ožehavými událostmi, které se staly v tomto roce. Austrálii zužovaly extrémní požáry. Ledovce pomalu, ale jistě tají, hrozí tak zvedání hladin moří a oceánů. Důvodem je neustále globální oteplování planety. Co však je nejvíce hmatatelné a nejhrozivější, na Zemi dochází podzemní voda. Nepřijde vám to divné, tolik negativních aspektů jdoucích rychle po sobě? A nemluvě o vzrůstající nespokojenosti a agresi mezi lidmi a nelze přehlédnout ani přelidnění planety. A právě třešinkou na našem nepovedeném dortu je již zmiňovaný koronavirus, který zužuje lidstvo na celé planetě. Tyto všechny negativní a nepříjemné aspekty ukazují, že lidstvo by mělo přehodnotit některé své konání, prostě měli bychom se vydat jiným směrem. Je nejvyšší čas na změnu. Právě odbíjí 12. hodina, možná je už v mnoha případech 5 minut po 12. Nyní je ideální příležitost přehodnotit přístup k sobě, lidem a planetě Zemi. Uvědomte si, že v současnosti, když je většina aktivit omezena, je ideální čas věnovat se sám sobě, rodině a přátelům. Pozitivní na celé věci je, že když jste s rodinou nuceni zůstat doma, můžete si popovídat o věcech, na které nezbyl v minulosti čas. Prostě můžete být spolu. Není to krásné? Tato globální pandemie přímo vyžaduje sounáležitost, ochotu pomoci a maximální ohleduplnost. Například, když jsem byl s přáteli venku, všímal jsem si lidí, jak se na sebe usmívají, mnohem více jsme se zdravili a byli k sobě otevřenější. S tímto tématem mám hezkou osobní zkušenost. S kamarády jsme si chtěli užívat krás přírodního parku. Znamenalo to však, že jsme museli překonat hned několik bariér v podobě příkrých zámeckých schodů. Cestou jsme míjeli skupinu milých lidiček, kteří měli pravděpodobně stejný cíl. Jakmile nás spatřili u schodů, velice ochotně nabízeli pomoc při jejich zdolávání. Každý se chopil vozíku z jedné strany a pokořili jsme tak společně nepříjemnou překážku. Abyste překonali toto náročné období, je dobré se radovat z maličkostí, které vám dodají pozitivní energii a díky nim nepříjemnou situaci hravě zvládnete. Nebo zamysleli jste se někdy nad tím, že je moc hezké být živý a zdravý? Máme spoustu času na pozorování přírodních krás a dějů. Mě osobně velice uklidňuje a nabíjí sledování zurčící vody v řece. Miluji sluneční paprsky dotýkající se mé tváře a pohlazení vlasů větrným porivem. Procházky přírodou považuji za největší relaxaci. Mezi další doporučované odpočinkové aktivity mohu zařadit čtení knížek. Osobně mě velice zaujala kniha Mnich, který prodal své Ferrari. Dále je možné se věnovat kreslení či malování, hraní na hudební nástroje nebo zpěvu, obojí ale pouze soukromí, cvičení, vaření a sledování dokumentů s přírodní tématikou. V tomto období u mě také došlo k poměrně velké vnitřní osobnostní změně a cítím vděčnost za to, že jsem mohl být u toho, prožít si ji. Zbýval mi dostatek času na sebe sama, na důkladný odpočinek a s tím šlo ruku v ruce posílení těla. Dále jsem si uvědomil, jaké dělám v životě chyby a že bych se jich rád do budoucna vyvaroval. Tím, že jsem více pobýval doma,
se mi podařilo prohloubit vztah s rodiči. Také jsem zjistil, jakým směrem se chci v životě vydat. Zbyl čas i na úpravu jídelníčku, aby obsahoval všechny potřebné živiny, které tělo potřebuje. A to ani nemluvím o tom, kolik hodin jsem strávil pátrání po různých zajímavých duchovních oblastech v rámci brouzdání po internetu. A nesmím zapomenout ani na intenzivní trénink angličtiny sledováním různých konverzačních videí v tomto jazyce. Je na každém z vás, jak tento čas naplníte a jaký postoj k této nelehké, ale zajímavé době zaujmete. Těším se na setkání u našeho dalšího videa. Podívej se dolů, podívej se na svět s nadhledem. Všechno se pak spojí, všechno má svůj smysl a to pomáhá nám jít dál životem a žít si každý den svůj sen.